Můžem. Buma tam. Hochu, tady jde aj mořskou vodu, dívej. To je mega, vole. Pojď sem. To je machr. Už pluje. Už počká. Já tam skočím dání. Ne, ona se vrátí. No Jessie, ona fakt plave krásně. Mořská voda nadnáší. Ta voda spadá nadnáší a je to úplně jako... Nepij to, ať to nepije, Lubo. Jak jí to mám jako zakázat? Jako? Ticho. Ne, potapit se nebude to, ne. Ena, nisi ni došla. Nejde jak pila. Jessie! Pojď zpátky. To Monty neuměl. Krásně plává. Ona to pluje ven. Ty, to je bomba. No pojď, jdem.